Dobrý den, milí přátelé, vážení diváci. Dnes tady mám Mariana Jelínka. Zdravím vás, Mariane. Hezký celý den vám i divákům, posluchačům. Marian Jelínek má nesmírné množství aktivit. Koučuje, přednáší na vysokých školách, píše knížky, například o tom, co odlišuje poražené od vítězů, jak přistupovat k sebekoučování a mnoho dalšího. Mariane, vy říkáte, že štěstí pro vás osobně znamená mít co možná nejvíce pozitivních emocí a každý ten zdroj máme někde jinde, v nějaké jiné činnosti. Je to tak, že máme hledat něco v ně, co nám nastolí tyto pozitivní emoce, tedy například v nějakém koníčku, činnosti nebo partnerském vztahu? Já bych, já bych to trošičku poopravil, ono to je jako životní štěstí. Mm -hmm. To znamená smysl života, že je pro mě prožít co nejvíc v pozitivních emocích, jo, aby to, aby to bylo takový do toho kontextu. Určitě ne. Já si myslím, že eh, pozitivní emoce jsou syceny jednak z vnějšku, to je pro mě ale potěšení. A potěšení je pozitivní emoce, která vyprchává. A potom jsou sice zevnitř, zevnitř z nás a to je pro mě určitá životní radost. A ta životní radost, eh, podle mého názoru, se třeba z takových, abych ty, co mají rádi ty čísla, z 80% dá ovlivnit eh, jakoby sama. To znamená, že to ve své podstatě, dalo by se trošičku s nadsázkou říct, rozhodnutí rozhodnutí být vnitřně spokojený a z vnějších aspektů na nás padají určitý impulzy, které jsou pozitivní, znova opakuju, ale ty vnímám jako potěšující impulzy. Přesně tak, já jsem se právě chtěla zeptat na to, na co jste mi už teď odpověděl, že vlastně to štěstí, takový to vnitřní se nedá nalézat v těch vnějších věcech, ale spíš je to rozhodnutí pracovat se sebou, se svojí vlastní myslí a navodit si to dlouhodobý takhle, teda jste to asi myslel. Myslel, a na druhé straně bych to úplně neodděloval. Já nejsem mm -hmm. přesvědčen, mm -hmm. že může být člověk vnitřně šťastný, když uh, mu děti umírají hlady. To znamená, jsou vnější prvky, které musí být zabezpečený, abych já tohoto štěstí mohl dosáhnout. Velmi těžce si myslím, že lze dosáhnout štěstí ve válečném stavu. Velmi těžce lze dosáhnout štěstí, když vidím, co se v okolí nás děje s malýma dětma a tak dále a tak dále. To znamená, ne, nejsem ten zastánce toho, jak zase všichni říkají, ať se děje, co se děje, tak já můžu být šťastný. Já třeba osobně na tom pracuju, myslím si relativně hodně a vím, že mi to jde velmi těžce, když já nebo někdo z mých blízkých je vážně nemocen. To mi se taky těžce hledá, to vnitřní štěstí. Ale když si vememe náš celý život, tak kolik takových dnů, procent dnů, v normálních situacích máme, tak zjistíte, že pořád je tu velký portfolio dnů, kdy si to štěstí můžeme, můžeme hlídat sami, nebo respektive pomáhat mu. A to je, to jsou ty dny, o kterých mluvím. Uh -huh, uh -huh. Ale možná je i dobrý se naučit pracovat s tou myslí a s tím vnitřním světem, protože potom, když ty situace nadcházejí v tom životě, to utrpení prostě je, ať už chceme nebo nechceme. Ano, to je prostě ano. zákonitost určitá toho našeho světa. Uh, tak s nimi umíme se k tomu líp stavět, prostě líp to projdeme. Jednoznačně, jednoznačně máme větší mm -hmm. odolnost, jsme mm -hmm. jako frustrační toleranci k tomu a tak dále, ale mm -hmm. já neříkám, že to není možný, jenom já to neumím, protože když jsem byl v plášteře, tak jsem si tam uvědomoval, že ty mněši hovořili o tom, že v druhý světový válce šli na popravu a on se usmíval, on byl stejně jako vnitřně šťastný v uvozovkách, protože věděl a tak dále a tak dále. A to je něco, co samozřejmě je mimo moje jež schápání nebo moje schopnosti, ale neříkám, že to není možný. Proto asi i když čtete nebo zajímáte se o věci mezi nebem a zemí, tak zjistíte, že i lidé na smrtelné posteli mohou umírat s úsměvem a tak dále. To znamená, e, myslím si, že je to takový určitý posun toho, že když jsme někdo příliš v hmotě, tak to štěstí hledáme v těch okolních věcech materiálních a postupně, jak to vědomí stoupá, tak ve své podstatě to těžiště těch pozitivních emocí neboli ty radosti, teď už to není potěšení radosti, vevnitř to světlo se začíná rozhořávat, rozhořívat a je čím dál větší. A to je to, že už nejsem vlastně absolutně závislý na těch vnějších prvcích. Takže vy jste to na jedné straně podle mého, teoreticky řeklaš dobře. Jenom nejsem si přesvědčen, že to umí někdo dokonale praktikovat uhum, tady. Uhum. No, já určitě. Ne, já se jenom ptám, jak, jak se k tomu stavíte k těm tezím, co se uh, tady že jo, samozřejmě říkají, že to vnitřní stěstí, ale souhlasím, že to jde ruku v ruce, ale každopádně, že jo tak třeba nám navozuje radost rodina, nebo prostě nějaký sportovní kroužek, nebo cokoliv. A teď my se musíme připravit a otužit na to, že rodina se rozpadne a nemůžeme za to my. My nezodpovídáme za ten vnější svět, tak jsem to myslela, ale to asi děláte v tom koučování, že jo? posilujete ty lidi. Koučování závisí na tom, co ten klient chce, nebo hmm. ten. Většinou v tom sportu je to otázka odbourání nějakých těch brzdících bariér v podobě třeba snížené motivace, koncentrace hmm. pozornosti sebevědomí nebo ovládání emocí. To jsou takový čtyři základní balíky balíky problémů, s kterými za vám většinou ten sportovec chodí mm -hmm. a v hnežerským životě nebo v tom podnikání je to je to vlastně podobný taky ztráta sebevědomí nebo snížená motivace existenciální váku a syndromy vyhoření mm -hmm. náběhy k těm syndromům vyhoření a tak podobně a i v tom sportovním světě. Jak se třeba lidi vyrovnávají s prohrou? To je vlastně jako v tom životě. Dá se to vůbec učit, to posilování? Jednoznačně se to dá učit, ale musí se tady udělat podle mého takový uh, trošičku switch, dalo by se říct, jako trmelec v to, že z coachingu se stává self-coaching, protože self-coaching mě zajímá uh, ze všeho teď nejvíc, protože jsem si uvědomil, že u toho to končí. Respektive, že nikdo to za vás neudělá. Co tím chci říct? Že tím největším nepřítelem v našich subjektivních světech jsou vlastně myšlenky nechtěné. A ty myšlenky nechtěné ty máme všichni. A to jsou myšlenky, které nás otravují, které nám nedovolí spát, které nám nedovolí podat ten či onen výkon. A ty myšlenky nechtěné mohou mít příčinu právě v tom sníženém sebevědomí, právě v těch obavách stras, právě v tom, co jste řekla, že člověk neumí pracovat s neúspěchy, s porážkou, s očekáváním. Ale když se nad tím zamyslíte, takovou tu čepici nad to můžete dát, že ty myšlenky nechce. A to mě začalo zajímat. Pracovat s myšlenkama nechtěnýma. Proto mám vlastně na to ty kurzy, proto jsem rád, že mi Newton Univerzita, respektive Ministerstvo školství, akreditovalo postgraduální studium, mentální coaching a self-coaching sportovců a manažerů, kde právě bereme ty techniky a možnosti, co s těma myšlenkama nechtěnýma mohu dělat. Když se zamyslíte nad tím, že nám stoupá spotřeba antidepresiv, prášku na spaní, sebepoškozování, strachu, anxiozit, dalších výživových problémů, anorexí, bulimii, tak zjistíte, že vlastně na prvopočátku byly nějaké myšlenky nechtěné, které já jsem nezvládal, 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 až abych s ní bojoval, tak místo toho si člověk veme nějaký podpůrný látky nebo pomocní látky. A já jsem přesvědčený, že jako musíme pracovat na svém nejbližším domovu, což je moje tělo, tak musíme pracovat i na svém druhém nejbližším domovu, což je moje mysl. A to je ta práce s myšlenkami nechtěnými. Mm -hmm. A Marianne, vy si myslíte, nebo myslíte zkušenosti vlastně z vašeho života a praxe, Dá se naučit sebevědomí to je velký téma. A ještě dál dá se naučit emoce, třeba pozitivní emoce, soucit, láska. No, soucit není braný jako úplně, eh, aby jsme se do toho nezamotali. Emocí máme základních šest nebo osm, jako jsou tři základní barvy, a z nich se skládají všechny ostatní barvy na světě. Tak psychologové říkají, že je základních šest, některé teorie říkají osm emocí, a z nich se Skládají všechny ostatní. To znamená, ano, soucit, třeba určitá empatie, tím věcem je otázkou. Já vám asi odpověď úplně nedám. Já jsem přesvědčený, že se dá všechno určitou mírou naučit trénovat prožitkama. Okolik procent to zlepšíte? tím tréninkem. To je asi dost individuální, ale je to úplně stejný jako s tím tělem. Někdo může trénovat a stane se s něj vrcholový sportovec v běhu, já nevím, na 100 metrů maraton a jiný bude trénovat úplně stejně a nestane se z nich ten vrcholový sportovec. To znamená, my můžeme všechny své atributy, včetně těch emocí, určitě jednoznačně posouvat, zlepšovat. Ale okolik a kdo a jak, to je velmi individuální, protože tu existují nějaký genetický determinanty, s něčím na tento svět přicházíme, vstupuje do toho epigenetika. A samozřejmě, pokud věříme v duši, tak možná přichází i duše s nějakým svým posláním. A to jsou věci, které já si se svou pokorou nedovedu vůbec říct, jestli existují, neexistují, jestli já je můžu ovlivnit. Můj Takový ten dílek z toho všeho, z té skládačky, je, že si myslím, že nikomu neuškodí, když trénuje svoje tělo, když se otužuje, nikomu neuškodí, když uh, pracuje se svými myšlenkama, se svými emocema, s ovládáním, s koncentrací, s pozorností. Ale okolik ho to posune dál v týdaný atributě, to opravdu nedovedu říct. Mm -hmm máte podobný e, názor jako buddhističtí měši, nebo vůbec buddhismus vůbec je taková filozofie, která samozřejmě asi víte, že jo, nejvíce se věnuje prací s tou myslí a s tím naším nastavením vnitřním. A oni opravdu se učí, jak si nastolit třeba emoci i toho soucitu, nebo jak si vůbec vytrénovat laskavost, že jo, meditace na milující laskavost a tak dále. A vůbec Dalai Lama říká, že tohle to se dá naučit, že v podstatě si představuje člověk, samozřejmě pravidelně, každodenně, nejde to jednou za rok, tu emoci, kterou někdy zažil, tu pozitivní, a dá se to tréninkem skutečně naučit i ty emoce, které třeba někomu můžou chybět. Ono je tam to slovíčko naučit. Ano. Co je to naučit? Ono je, dá se to posunout. Pokud to ti řekneme naučit, tak to svazuje k tomu, že když to budeme dělat, tak všichni budeme soucitní dokonale. No, no, jako když si někdo naučí psát, tak všichni si představují, že umí do, dokonale psát prostě. Mm -hmm ale naučit se dokonale emoci, to slůvko mi tam trošku drnčí, je to, bych řek, že můžu se v tom zlepšit, můžu se v tom posunout. Ale jestli masovýho vraha můžeme dostat do pozice takový, že ten soucit je opravdu úplně normální, anebo že ho posunete o nějaký procenta. A já věřím v ty posuny, ale nejsem tak optimistický v to, že tam může nastat takový ten kotrmelec z černýho na bílý, z bílýho na černý. Tam bych byl přece jenom trošičku opatrný, protože emoce jsou z mnoha věcech biochemie v naší hlavě a když zase si vememe a někdo má opravdu nemoc, že nevytvoří třeba ty hormony, který by měl, a biochemie mu tam tolik nefunguje. Má sníženou hranici právě určitých hormonálních věcí, které nám vytvářejí tu emoci. A ta biochemie, ten biochemický koktejl v hlavě není takový, jaký by měl být. Tak u těchto lidí samozřejmě ten posun zase tak veliký asi nemůže být. Mm -hmm. Otázkou je, jestli už to není nemoc, jestli už to nejsou lidé. Nemocní a mohli bychom se tady bavit o názorech psychiatrů, sociopatů a psychopatů a podobně. Takže u těchto lidí, ale pokud se budeme bavit o normální populaci, ano. souhlasím, že posun, ale ne úplně na učení slova a do písmené, si mi rozumíte, ale posun v těchto emočních hodnotách z mého hlediska je stoprocentně možný. Jak veliký? To opravdu nevím. Z každého neuděláte vrcholového spěrače, přestože bude chodit do posilovny dnes a denně. Taky tam nastane posun v jeho síle, ale nebude z každého olympijský vítěz. Určitě, každý krůček sále počítá, jak oni věří vlastně v převtělování, tak vlastně napříč těmi životy tam k těm posunům může docházet a potom člověk má nějakou zásluhu z té praxe do dalšího, pokud tomu teda někdo věří. Dobře, a ještě bych se chtěla zeptat, dneska se pořád slyšíme v éteru být sám sebou. Co si o tom vy, Mariane, myslíte? Co to je vlastně být sám sebou? Je to to, že člověk má i své negativní vlastnosti a tudíž je přijme a je sám sebou, A nebo se nějak vylepšuje, převychovává? Co to vlastně, jak tomu rozumíte vy? Pro mě je to trošičku past, omlouvám se, pro mě je to past. Být sám sebou všude já přece být nemůžu. Když si to přiznáme, já nemůžu ani teď, co s váma mluvím, být úplně sám sebou. Mě bolí záda, já bych si rád lehnul, já bych si rád dal nohy na stůl, protože mi to vyhovuje, já bych si rád třeba teďko na snídal, protože jsem to nestih, musel jsem krmit papoušky. A já teď ale roli a ta role je, kterou jsem slíbil, plním ji, že máme spolu podcast. Já nemůžu být sám sebou na mítingu, já nemůžu být sám sebou se vším všudy. My si pleteme dvě věci, podle mého. Nám všem je společná jedna role, jsme lidé. A z ty lidský role vystupujeme a proto se to nazývá do role pracovní, role od role matky, role třeba člena, já nevím, tenisového klubu. A v každé té roli, abychom uspěli, proto je to role, jsou nějaký parametry. A ty parametry mi nemusí být úplně autentický. Já nemusím ze vším stoprocentně autenticky souhlasit, ale protože chci v té roli uspět, neboli chci tam patřit, no tak se do té role převlíkám, takže autenticita podle mého má být zachována v takzvaných vertikálních složkách člověka. A vertikální složky, proto kostely se stavěly do, do, oblak vertikála. Vertikála je něco, kde já vnímám, že na té člověk roste z hlediska hodnot. Etiky, fair play. To znamená, autentické můžu být v těchto věcech. Já můžu mít hodnoty stejný v rodině, v práci, v osobním životě, v koníčkách. Já můžu být férový a čestný v rodině, v práci a tak dále. Ale. Úplně na rovinu. Už autentický nemůžu být v hokejové kabině, kde vím, že ten trenér musí sem tam zakřičet, kde vím, že musí sem tam říct si vulgární slovo, protože tam je emoce a protože je tam krizová situace a vy potřebujete to mužstvo probudit. No tak tam úplně autentický třeba být nemůžete. Jdete pak na přednášku na vysokou školu a tam zase mluvím úplně jinak, protože nejsem autentický. Vyloženě, ale v, při, vtěluju se do těch studentů a jim chci vyhovět, a jim se chci trefit do těch lékaři a všichni. Takže já bych trošku byl opatrný na tohle, a dokonce to moc nemám rád, protože vám pak ty lidé řeknou: No, já jsem prostě takovej. Mm -hmm. A teď se tam teda midlej všichni v té místnosti, protože jsou všichni autentičtí. Chápete? A, uh -huh. oni se dokonce, a oni se dokonce i tím jako pišní. Uh -huh. To znamená, já tady trošku brzdím a říkám tu autentičnost, hele, jako autentický buď, z hlediska hodnotovýho, že nikomu neubližuje, že, že nikomu... To jsou věci, které můžu dělat ve všech rolích. Ale stoprocentní autentičnost se vším všudy máme, podle mého, jednou, jedinkrát. A to jenom, když jsme sami. Uh -huh když jsem sám, tak jsem stoprocentně autentický. A přiznám se, že přijdu unavený z celého dne nebo od kať a tak dále a vořeju si polívku a už si ji vemu v kastrůlku. Ale sotva slyším klíče v zámku, že jdou děti nebo šly děti, když jsem byl mladší, tak jsem nechtěl, aby mě děti viděli s polívkou u kastrůlku tak jsem ji přelejval do toho talíře, aby a tak dále. Už ani před těma dětma přece nemůžeme být autentiční. Už nechceme, aby nás děti viděli u všech věcí, protože víme, že máme svý negace a víme, že pro určitý věk by děti neměly všechno autenticky vidět. Úplně stejně jako v dospělosti bychom neměli o každém člověku kolem nás vědět úplně všechno. Teď by to byla ve své podstatě určitá ztráta svobody. Tady je problém, že ti lidé, kteří jsou na druhé škále toho spektra, tak říkají, no jo, ale to furt jenom něco hraješ, to manipuluješ a tak dále. Ne, já nehraju a nemanipuluju, co se týče hodnot, etiky a tak dále. Ale ano, hraju roli trenéra, hraju roli učitele a mě může bavit ta role, ale já se do ní ještě víc vtělím. Když se zeptejte herců, ty hrajou role a chtějí být co nejvíc autentičtí ale oni chtějí být co nejvíc autentičtí, oni chtějí být tím Platónem, oni chtějí být tím Sokratem. Oni nejsou dejdarem, oni jsou Sokratem. A já nejsem jelínkem, já jsem trenérem, který chci být co nejlepší, můžu být v té kabině. Takže myslím si, že to slovo autenticita si vyžaduje trošičku větší pozornosti a vysvětlení, protože Sklouzává to k tomu, že ti lidé obhajují svoji nedokonalost a dokonce i svoji někdy vulgaritu a svoji neetičnost a svoji prostě hulváctví. Já jsem prostě autentický. Mm -hmm. A dokonce se za to pišní, že oni jsou tak odvážní, že oni mu to teda nandaj a to je taková ta emoční inteligence trošičku nízká, no. Skvělá Takže... odpověď, já s tím úplně souhlasím. A spíš teda ještě, um, jestli tomu dobře rozumím, když dejme tomu, nejsme sami, tam jsme nejvíc autentický a jedině tam asi s tím musíme souhlasit všichni, můžeme být autentický. Když třeba víme, že jsme cholerický, že vybuchneme při každé příležitosti, příliš reagujeme, um, tak je přece normální chtít se snažit to zvládat líp. Takže nebyť sám sebou úplně, být lepší a lepší a lepší tak. Právě ty obhajujou to, že se prostě zlepšovat. Já jsem prostě takový, takže když ty mě nerespektuješ, tak je to tvůj problém. Hmm, hmm, to, to mi nepřipadá hezký. Hmm, hmm. A když jste teď mluvil, ještě se zpátky vrátím k, tý, k tomu tématu tréninky, děti, kroužky, co vy si, Mariane, o tom myslíte, protože některý rodiče mají takový pocit, že děti si mají sami říct, co chtějí, co je baví na jednu stranu, a děti třeba řeknou, já tam chodit nebudu a oni je z hudební školy nebo ze sportovního kroužku vezmou, protože je to nebaví, trocha tréninku, trocha dřiny a už prostě jdou o tam tať. A nebo naopak, jestli je dobrý trošku přimačknout ty děti v určitém věku nebo do určitého věku, protože pak často toho litují v pubertě, je, ty mě tam nenechal, já teď tak miluji sport a teď už je pozdě ujel mi vlak. Co, co tohle, kde je ta hranice? Víte, obecně, já se k tomu hned dostanu jenom obecně k výchově a vůbec k mnoha věcem v životě a přistupuju tak, to se mi líbí hrozně výrok Paracelsa, který řekl, jed není o látce, ale o množství. To znamená, my bychom neměli hledat černý, bílý, ano, ne, jo. My bychom měli hledat vždycky to množství, kolik, Kolik teda toho tlaku, kolik teda toho zvýšeného hlasu a tak dále. Ale jenom nechat děti, aby si rozhodovali sami, anebo zase jenom, aby rozhodovali za ně rodiče, to samozřejmě není dobře. Proto takový ty dvě složky, jak hledáme, tato společnost hledá polarity a konflikty, tak ona to vždycky vyhrotí ty redaktoři těma otázkama. Ano, tak jo, nebo ne? Jo, a ono vlastně se hrozně těžce na tohle od. Tak pane Jelínek, tak co, tak raná specializace jo nebo ne? Jo, a teď, no jako, když byste se k tomu vyjádřila, tak musíte relativně ze široka jsou sporty, kde raná specializace je nutná, ale musím dávat pozor na, aby děti dobře spalo, učilo se, výživu mělo, svalovou disbalanci nemělo a tak dále. Ale my hledáme furt takový zkratkovitý řešení, který prostě polarizují společnost. A úplně stejně bychom tady to udělali i my. Proto já jsem zastánce toho, že samozřejmě záleží za A na věku dítěte. A když nějaký výrok mám, tak se snažím ho mít logikou nebo nějakýma racionálníma poznatkama trošičku odůvodněný, přestože ty racionální poznatky se taky mění. To, co jsme věděli o mozku před 20 lety a to, co víme dnes a co jsme věděli, když já studoval, to se nedá srovnat. Údajně za posledních 10 let jsme se o mozku dověděli daleko víc než za minulých 150 let. Takže to jsou tak nové poznatky. No a třeba logika, racionální rozhodnutí dítěte jaksi kognitivní procesy, ty se do někdy kolem 6. a roku se začínají, končí vlastně jejich vývoj. A proto vlastně nemůžu po čtyřletý, tříletý holčičce klukovi říct, co by si asi vzalo s sebou do školky nebo jaký boty by si vzalo, přestože prší a ona si chce vzít sandálky. Tak ona to logicky, ta holčička, asi neumí ještě rozkódovat. A za 10 minut, když bychom ji nechali, tak by třeba brečela a vám vejlet, protože bude mít mokré nožičky. A teď je na otci, nebo na mamince, na rodičích, jakým způsobem tu holčičku dokáží spíš přesvědčit v to, že asi ty sandálky do tohohle počasí nejsou to nejlepší. Takže tady je ta míra toho, tlaku a toho ovlivňování, tak je tou nejčastější otázkou malých dětí si všimněte je a proč. Já to teď vidím u vnoučat. je to krásný, jak oni na všechno se ptají, protože oni si logicky tu odpovědát neumějí. A proto jako nesouhlasím úplně s tím, že jako dítě by si mělo rozhodnout, co bude jíst a mělo by si rozhodnout. Já, já nemyslím si, že třeba dítě je schopný si samo zakázat, že ty čokolády už bylo dost a že už to stačí, že jo, nebo těch brambůrek, nebo co tam všechno jedí. Takže e, já jsem přesvědčený, že řád pravidla, limity, e, že jsou velmi nutný. Otázka je ty míry toho všeho. Mm -hmm. To je to, o čem bychom se měli bavit. A hlavně na druhé straně přiznat, že je to nepřenosný, protože ta míra v jedné rodině je úplně jiná než ta míra v druhé rodině a to na, jednoho, na jedno dítě zvýšíte jenom lehce hlas a už se vám rozpláče, na jiný dítě zvýšíte hlas a to se vám pomalu směje. Takže to vidíte, že to není jednotný a že je to velmi obtížný. A ta míra je určená tím, kdy atakujeme tu komfortní zónu toho jedince. Kdy už jako z ní by měl vystoupit, ale neměl by ještě vstoupit do zóny stresu protože naše životy se probíhají ve třech zónách. Zóně komfortu, tam je nám dobře, ta je nám archetypálně daná. A když z ní vystoupíme, tak jsme v zóně učení. Ale když ji přepálíme, tak se dostáváme do zóny stresu. A umění rodičů, čitelů, vůdců, šéfů, manažerů, trenérů je, lídru, držet svůj tým a sám sebe v té zóně učení. Ale jak široká je ta zóna komfortu, a jak široká je ta zóna učení, to je bohužel u každého jiný. A celospolečensky vnímám já, že ta zóna komfortu se bohužel roztahuje natolik, že ona trošičku začala překrývat tu zónu učení. To znamená, nám mizí ta zóna učení a my, když vystoupíme ze zóny komfortu, tak se dostaneme hned do zóny stresu. A to je problém, který už je daleko těžší. Proto vlastně, když nechcete ty lidi dostávat do stresu, tak furt rozšiřujeme tu zónu komfortu. A tohle si myslím, že není úplně pozitivní.